Ahoj. Kravinky. Nikoho nebude zajímat. Ahoj. Sledujete speciální rozhovor k prvnímu výročí prvního alba Oxhole, Ocean of Colors. Přímo tady ve studiu, kde se album převážně nahrávalo, jsme se sešli s Tomášem Štěpánkem, kytaristou, a Jirkou Michalíkem, bubeníkem. Čau. A já jsem Jindra Michalík a obsluhuju zpěv a klávesy. Rok 2022 byl plný změn. Souhlasili byste? Určitě. Co je u vás novýho, Tomáš? Určitě. U nás, já nevím. Za prvý začalo se konečně pořádně hrát, si myslím, jako po covidu. A to znamená, že jsme mohli uspořádat křest našeho nového alba, o kterém si pravděpodobně budeme dneska povídat. Alba Ocean of Colors, což vlastně Jindra zmiňoval, že jo? Takže už si o něm vlastně povídáme. A potom teda ještě koncem roku jsme vydali s mojí druhou kapelou taky nový album, takže vlastně já jsem vydal 2 alba tento rok. End of Scream. End of Scream. Jo. Mně se narodil další člen rodiny, takže to byla asi nejzásadnější změna. A těsně za touhle událostí asi váhou bylo, že jsme konečně vydali album Oxhole, na kterém jsme začali dělat první demíčka asi před 12 lety, pokud se nepletu. Ty úplně první, zhruba tak, no to je fakt. A skoro se to vešlo do rozmezí jednoho týdne, asi tyhle radikální změny, že jo, pro tvůj život. To je pravda, protože album jsme vydali 31. ledna a Heduška se narodila 8. února. Takže těsně, no. A co jste od toho alba Ocean of Colors očekávali, když se začalo pracovat na nahrávání? To byl rok zhruba 2019, dejme tomu. Já jsem od toho asi hodně očekával to, že se u toho hlavně budu bavit, že prostě mě to bude bavit. Já na kytaru vlastně v žádný kapele jsem do té doby nehrál. Protože v End of Scream hraješ na housle, že jo? A vlastně ještě předtím, než se začalo v roce 2019 nahrávat, tak si myslím, že třeba ještě rok nebo 2 roky předtím jsem nahrál nějaký demáče taky, že jo, na kytaru. Oxhole. Pro Oxhole, prostě jenom proto, že mě to bavilo. Potom, když se to album celý vydalo, tak jsem byl fakt nadšený z toho, jak profi zvuk to má nakonec. A jak se naplnilo to tvoje očekávání, že si užiješ legraci, nebo jak to říká? Já jsem, ne, jako, mě prostě bavilo to hrát a jako nahrával jsem to převážně sám, takže legrace u toho zas tolik jako nebylo. Jako. Tak já jsem od toho očekával, že to nebude tak náročný, to nahrávání, jak to nakonec bylo. Takže ale zase jsi měl jako první hotovo, jako bubeník, že jo? To je pravda, no, ale díky bohu za to, že tady máme tohleto studio k dispozici vlastně hned vedle baráku, že jsme si kdykoliv během toho nahrávání bicích mohli udělat pauzu a vlastně to si myslím, že bylo pro mě nejvíc uklidňující, že jsem neměl takovej ten stres z toho, že máme buklí 2 dny ve studiu a tam musí být všechno hotový. Možná by se to podepsalo na výsledku. To asi a jak seš jinak s výsledkem spokojený? Ten výsledek, ten je podle mě úplně skvělý, protože já si to album i po tom roce pořád pouštím rád, stejně jako každý album jako každý jiný kapely, kterou normálně aktivně poslouchám, ať už je to prostě Threshold, Dream Theater, Angra, Dragon Force, to je jedno. A ty si pouštíš ještě někdy Oxhole? Takhle? Určitě. Nejčastěji asi v autě, protože v autě mám jako nějaký CDčka, prostě co jsem si tak jako nazbíral. Doma zas takže tak máš v autě CD mechaniku. Mám v autě já CD taky, mechaniku. To už dneska není moc obvyklý. To já taky poslouchám CDčka. Doma zas tak často hudbu neposlouchám, ale v autě si ji vždycky rád poslechnu a Oxhole mi tam hraje taky celkem často. A o mě nebaví prostě ty CDčka přehazovat, takže když už ho tam mám, tak to jede prostě třeba 10krát. Jo, to je fakt. Prognit, což je norský magazín progressive rockové hudby. Tam jsem, když se to přeloží, se dočetl tohle. Je to tvrdé, melodické a technicky zvládnuté, není to nejhorší. To je nejspíš chyba překladu nějaká, určitě to znělo líp, když to tam v té norštině.
Pravděpodobně budu přes zimu tohle album více poslouchat, psal ten recenzent. Takže to znamená, že to opravdu nebylo hrozné. Takže opravdu to nebylo hrozný. Nebo třeba Prog Rock Journal, tam třeba píšou, doporučujeme poslechnout, milovníci progu ocení originalitu v druhé části disku. První půlka má také dobrou úroveň, ale mírně se odchyluje od progresivního roku. Rok 2022 byl opravdu progresivní rok. To bych souhlasil. Dobře si vedlo to album v internetovém magazínu Metal Forever, kde získalo 8,5 bodů z 10. Ty recenze nebyly nejhorší. Budeme mít dneska soutěž o tričko Ocean of Colors. Můžeš ukázat, tady ho máme. Takhle vypadá tričko Oxhole, Ocean of Colors. Třeba položit takhle na stůl, tak. Čeho se ta soutěž bude týkat, teda v čem se bude soutěžit, to za chvilku řekneme. A teď se pustíme do diskuze o jednotlivých skladbách. Nebudeme to brát v pořadí, jak jsou skladby na albu, ale v pořadí, v jakém byly skladby nahrány a poslány na mix. Damn, Eyes of All Colors a Refused a pak... Ty první dvě jsou jasný, protože to jsou singly. Ty jsme vydávali ještě než bylo album hotový, že jo? DEM, Eyes of All Colors. Pak si myslím, že Broken Wings. Třetí teda Refused, pak Broken Wings. Pak Broken Wings. Já bych pak řekl Talking Ocean, Forever Terrified a Full House. Ne, já si myslím, že Talking Ocean byl poslední, protože tam jsem nahrával ještě akustiku s Indrou. Takže bych dal Forever Terrified, Full House a Talking Ocean. Teď se možná dostáváme k tomu, že jako pro každýho to bylo trošku jiný. Já vím, v jakém pořadí jsem to posílal na mix, respektive dal jsem to dohromady, dal jsem si tuhle soutěž sám pro sebe taky a trefil jsem se, pak jsem to zjistil, jak jsem to posílal, ale je možný, že opravdu ten Full House třeba jako co se týče těch bicích byl až na konci, jo? Je možný, že u těch bicích třeba to pořadí bylo trochu jiný, to vlastně úplně nevím. První skladba, která byla nahrána a která současně je i první skladba na albu, je DEM. Je tam spousta hostů, nejvíc hostů vlastně, myslím, na téhle skladbě, tak Damien Wilson, Harry Johansson, Kaya a Banan z původní sestavy Oxhole. Já můžu říct, že s tímhle songem se pojí nejspíš můj nejlepší zážitek z nahrávání. A to bylo, když mi Damien Wilson poslal svoje hlasy už hotový. Když už proběhla komunikace, když už věděl, co má nahrávat, měl ode mě to demo a v momentě, kdy mi poslal tracky, ať to zkouknu, jestli je to v pořádku, tak si pamatuju, že tady v tom studiu jsem si to teda tam přidal, všechny ty jeho vavy, všechny ty jeho nahrávky a pak jsem si to pustil dohromady, samozřejmě bez jakýhokoliv mixu ještě, ale měl jsem úplně husí kůži, dal jsem si to naplno a to byla naprostá euforie. To já si pamatuju, jak on poslal Damien ty tracky a my jsme si to tady pouštěli několikrát dokola, ale hlavně mě strašně překvapilo, kolik on toho nahrál. My jsme po něm chtěli prostě nějaký zpěv a on nám toho poslal mnohem víc, že třeba si z toho vybereme ještě něco, co se nám bude líbit a v nějakých částech si tam vymyslel i třeba trošku nějaký svoje melodie, nevím, kolik jsme toho nakonec použili, ale pamatuju si, jak když to poslal, jsme si pouštěli jenom ty jeho zpěvy a že to znělo jako komplexní nějaká vokální nahrávka, že to nebylo jenom prostě jako kousíček do té skladby. S ním to nahrával v Anglii Clive Nolan, který taky udělal vlastně mix všech těch jeho zpěvů a poslal nám ho ještě jako bonus. Tak to jsme taky poslouchali a taky stálo celkem za to, tak to byl ještě takový bonus. Mohli vydat, ne? Někdy jako... To nevím. A jinak třeba v té prostřední části, že jo, jsem po Damienovi vlastně chtěl akorát takový to mluvený slovo, což mimochodem Damien mi psal, že to má rád, že má rád v písničkách mluvený slovo, tak to mě potěšilo, že jsem se trefil. Ale on k tomu mluvení ještě nahrál ty sbory. V těch akordech
prostě všechny. Proto ty všechny songy tři. jsou tak dlouhý, protože jsou v podstatě takový audioknížky. DEM určitě. Ano. Ještě je zajímavý u DEM, že třeba ten klip, který jsme nějak dali dohromady, kde teda dokonce i Damien i Harry nám poskytli svoje videa. V tomhle videu slyšíme zvuk tak, jak ho zmixoval Olaf Reitmeier, zatímco na Spotify a na CDčku už slyšíme remaster od Miro Rodenberga, takže ten zvuk je trošku odlišný. Myslím si, že skvělý je právě na tom mixu od Olafa, nebo i masteringu od Olafa, že hezky zachycuje tu atmosféru v té zkušebně, že působí trochu syrověji oproti tomu, jak je to potom na albu, je třeba víc reverbu a působí to trochu mocněji a na Spotify se to třeba hodí víc. Na Spotify zrovna jsou obě verze. Vlastně ten DEM na Spotify, co má obrázek toho alba, tak to je už ta album verze a ten, kde máme fotku od Romana Guyena, když nám dělal tehdy promofocení, tak to je ještě ten single mastering. Tomáš, ty bys věděl, proč se ten song jmenuje DEM? Ne. A ty? Já jo. Tak já nejdřív řeknu, co je zkrátka DEM, jo. Je to Digital Elevation Model. Ale myslím si, že ta zkratka vznikla až později než název toho songu, protože DEM se vlastně nejdřív četlo DEM, jakože zkráceně jdeme, protože když měl Jindra rozepsaný ten song, tak někam pospíchali a on to jenom ještě potřeboval dopsat. A kámoš mu říkal, pojď, už jdem. Říkal jdem a říkal, počkej, a ještě, jak se to bude jmenovat? A on jdem. A z toho jdem. Tak jsem napsal jdem a až se to nakonec objevilo i v textu. A takhle to dělám vlastně skoro vždycky s těma skladbama. Že? Přesně, kámoš říkal, pojď, refused. Už. Takže až budeme chtít, abys někam šel, tak ti řekneme Digital Elevation Model. Můžete. Tak jo. Jako určitě tomu budu rozumět. Tak Digital Elevation Model na to. Tak jo, takže druhá skladba je Eyes of All Colors. Coincidences lead us to a land where we are the water and the rest is just sand. You claim your innocence, but you are ready to take what's on your mind. Jak tobě se to nahrávalo? Já jsem vlastně nenahrával jenom kytaru, ale i housle. Většinou, co jsem předtím i nahrávali v jiných kapelách, tak většinou byly zkreslené kytary. A tady se víc jako dával důraz na ten čistý zvuk, takže to třeba bylo chvíli, jsem musel hledat nějaký, co by tam seděl. Vlastně u téhle skladby jsem to nějak nahrál a byl jsem fakt strašně zvědavý, jak to bude znít ve výsledku, protože když jsem to jako nějak sfinalizoval i s houslema a s kytarama a pustil jsem si to, tak prostě jsem si říkal, jako z toho bych chtělo jako vytáhnout víc. Samozřejmě jsem si uvědomoval, že to je teprve jako nějaká syrová nahrávka a nakonec teda si myslím, že výsledek je jako fakt dobrý. To musím říct, že já jsem měl vlastně trošku jinou vizi, když jsme to nahrávali o tom, jak ten song bude znít a asi to bude znít divně, ale jsem si představoval zvuk trochu jako No Name. Jo. Což teda, když si dneska pustím No Name, tak si říkám, že je dobře, že to tak nezní. Že to, co prostě udělali v tom Gate Studiu s tím celkovým zvukem, že určitě bylo to nejlepší, co šlo s touhle skladbou. A vlastně, když mi to poslalo, tak jsem byl jako šokovaný tím, že to zní úplně jinak, než jsem si představoval. Často se totiž stává to, že právě jako se snažíš dokopat ty lidi, aby to udělali přesně podle toho, jak si myslíš ty, i když to třeba jako objektivně tak nemusí být. No. Mně se Ice nahrávalo ne úplně snadno. Líbí se mi právě, že tam jsou netradiční rytmy a i přechody na bicí, ale nejvíc jsem si to užil potom, až když jsem to viděl s tím videoklipem. Myslím, že s tím rozpočtem, co jsme na ten klip měli, tak to opravdu nemohlo být lepší. Marty s Luckou, to jsou nejlepší tvůrci videoklipů, co jsem se s nima potkal určitě. My jsme mu řekli, máme tenhle song, ten si poslechni, on si ho poslechl, řekl, že se mu to líbí. My jsme jenom řekli, že to chceme nahrát v divadle a že tam bude akustický piano. On řekl, jo, to bude dobrý. Za mě jako hlavně skvělá spolupráce. To jo. Máme tady soutěž o to tričko. A soutěžní otázka je,
Jaká je vaše oblíbená skladba Oxhole? A proč je to právě Refused? A kdo vyhrává? Kdo vyhrává? Vyhrává kdokoliv odpoví na tuhle otázku do komentářů a my pak někoho vylosujeme. Prostě řekněte, jaká je vaše oblíbená skladba a nějak to zdůvodněte. To by bylo hezký. Well, there is no point of living forever. But when I'm here, I drink the beer, I take the chance. No Refused konkrétně teda je vlastně nejdelší skladba z toho alba, přes 12 minut. Ale zajímavý je, že po DEM je v rádiích nejhranější. Přemýšlím. Asi naživo mě baví hrát nejvíc. Refused. Mhm. No, S tím asi ale souhlasím, na poslech no. jakoby hudebně asi není úplně nejoblíbenější moje skladba z toho alba. No. Ale je fakt naživo mě asi taky nejvíc baví. Jo, Refused já mám hrozně rád, protože to je jedna z těch skladeb, co jsme hráli ještě kdysi s tou starou sestavou. Takže já ten song znám hodně dobře, ale nějaký části jsme tam pozměnili. Jo, ne nějak radikálně, ale třeba jsou tam nový přechody. Já jsem si pořídil ty oktobany, tak jsem je tam chtěl nějak zakomponovat. A je to hned trošku barevnější, zajímavější. Mě tenhle song hodně baví a jak jsi zmiňoval, že je druhej nejhranější vlastně po DEM v těch rádiích, tak já si myslím, že to akorát ukazuje, že po tomhle žánru pořád se nějaký lidi pídějí. Že to není... Nás se i ptali vlastně, když jsi byl na beatu, dělal si rozhovor, jestli to je jako strategický dělat třeba takhle dlouhý songy na album, jestli to ještě dneska někoho osloví. A možná to osloví. Záleží na žánru a u nás asi jo, no. Podle mě zvukově je to nejsilnější skladba, když si tak poslechnu. No mě si to hrozně těžko hodnotí, protože já tam poslouchám v těch skladbách i fakt jako malý detaily a já třeba na Talking Ocean speciálně, když tam začnou hrát ty bicí, tak já tam poznám, že jsem tam používal jiný snare než na těch ostatních skladbách a že ten zvuk snareu se mi tam líbí víc. Ale Refused je za mě hodně silná skladba zvukově a přijde mi na tom zajímavý, že i ta část, kde je jenom ten zpěv samotný na začátku, nebo třeba s tím pianem a pak v tom sole nějaká třeba hodně heavy část, takže všechno to zní jako dost vyváženě. Když tam přijde ten Refused, potom Forever Terrified, tak mi přijde, že je tam právě náročný asi udělat to, aby po takovým vlastně temným songu, který končí vlastně velkou zvukovou hmotou, když to tak řeknu, aby prostě ten jemný zpěv, jak začíná Refused, aby nějak vynikl. No. V Refused máme ženský sbor, který vytvořila Zdeňka Němcová a v tom závěrečném sboru máme jako hosty Banána, Káju, který teda nahrávali i DEM, pak taky je tam Viktor Friedrich, Kájovo brácha a pokud se nepletu, tak tam zpíváte i vy dva. Jo. A já taky teda. No point of living forever. Do you feel there is trouble ahead? Without love, disapprove about the loves of life. Broken Wings, což je skladba, která pro mě není moc výrazná, třeba na tom albu. To je prostě pro mě takový přechod od toho relativně přímočarýho DEM k něčemu trošku progresivnějšímu. Tak tuhle skladbu ocenil Sava Pip v recenzi pro Metal Forever. Napsal, že je, myslím, kouzelně melodická, nebo nějaký takový slovní spojení. Jo, s tím asi Myslím, že tak. S tím asi určitě souhlasím. No, jako já taky je to určitě jedna z těch skladeb, který mi nejsou tak blízko, jako když bych posuzoval jako jednotlivě ty skladby, i třeba co se týče hraní, no vlastně to jako naživo mě to vlastně celkem baví hrát, ale je to hodně, vím, že právě
to, jak je to melodický, tak na život to bylo vždycky jaký choulostivý, že tam jsem byl hodně nervózní, abych nesplet nějaký tón, protože tam to fakt je jako hodně, jak to je takový jako jemný a je to fakt jako takový hodně slyšet. No, protože můžeš splíst jeden tón a už to není kouzelně melodický, ale je to najednou... Je to už kouzelně jazzový. Pak nebo příšerný. Pro mě už to byla zrovna u Broken Wings taková trošku rutina, co bylo pro mě zajímavý na tom, při tom nahrávání, je, že tam jsou 2 změny tempa. Pravda. A ty tam... Dokonce 3. Dokonce 3. Jsou tam 3 změny tempa. Jednou se to mírně zrychlí, pak se to mírně zpomalí a ke konci zase mírně zrychlí. Takže vlastně 3. Tak ty zpomalení já nevnímám, to já hraju furt stejně rychle. Normálně si toho podle mě člověk vůbec nevšimne, že tam tyhle drobné změny v tempu jsou. Ale když si tu skladbu pustíš 2krát po sobě, tak ti na podruhý přijde taková dost pomalá. Nebo já mám z toho teda osobně vždycky takový pocit, takže jestli jste nikdy nezkoušeli si pouštět Broken Wings 2krát po sobě. O kolik to je? Je to takových 5 temp možná míň dokonce ještě, ani nevím. Schválně jděte na Spotify, pusťte si tam, aby vám hrála Broken Wings pořád dokola a zkuste si to pouštět takhle třeba 2 týdny v kuse. No a třeba zjistíte, že fakt když Broken Wings začíná, tak působí pomalu, působí pomale. V Oxhole samozřejmě s náma nahrávalo víc lidí, jako třeba Tomáš Machát, alias Tomík. Říkáme mu Tomík, abychom ho odlišili od ostatních Tomášů, jo, jako třeba od tebe. Jsme ho odlišili tak, že tu není, že jo? Dneska jsme ho jako odlišili tak, že tu není, protože v Jablonci nad Nisou, takže máme takový určitý logistický problémy teďka už v kapele. A já si to vemu takhle k sobě na chvilku. Aha. A zeptám se. Ahoj Tomíku, zdravíme tě do Jablonce. Ahoj nebo čau. Co jsi od alba Ocean of Colors očekával, když jsi se zapojil do procesu jeho tvorby? Já, když jsem vstoupil do procesu toho nahrávání, v podstatě, když jsem vstoupil i do Oxhole obecně, já jsem vůbec nevěděl, do čeho jdu. Já jsem neznal skladby Oxhole. Věděl jsem jenom, že to je Jindrova kapela. Znal jsem Jindrův vkus jako hudební, znal jsem Jindrovu tvorbu, takže to mi stačilo k tomu, abych věděl, že s Jindrou dá si určitě spolupracovat a jako přirozeně jsem věděl, že to bude něco super. A to se i vyplnilo, takže já jsem vlastně vstoupil do Oxhole, aniž bych jako v podstatě věděl, co za skladby to je, nebo znal jako nějakou předchozí tvorbu. Co tě motivovalo se na nahrávání podílet a co tě v procesu překvapilo? Motivovalo mě už jenom to, že to bylo pro mě něco novýho. Samozřejmě velká motivace byla v Damianu Wilsonovi a to, že s ním budu hrát na skladbě, je pro mě něco úžasného, protože Damian je skvělý zpěvák a jako mám ho dlouho rád a to, že budu na skladbě s ním, je pro mě úplně jako super. Myslím si, že v tom procesu asi nebylo úplně nic, co mě překvapilo. Jak jsem říkal, já jsem moc nevěděl, do čeho jdu, takže mě nemělo ani moc co překvapit, no, ale stálo to za to. Bylo nahrávání tvrdá dřina, nebo jsi ho dokázal i užít? No, tak nahrávání jsem si určitě víc užíval, než jsem se s ním trápil. Dělala ti nějaká skladba problémy? Ty problémy u mě byly spíš v tom, že kolikrát jsem nahrával skladbu, aniž bych ji předtím slyšel, nebo aniž bych si ji předtím třeba stihl poslechnout. Takže některé skladby nebo některé části skladeb jsou prostě nahrávané stylem, že jsem si poslech, já nevím, nějakou část, tu jsem si zkusil 2krát přehrát, po třetí jsem to nahrál a zase jsem poslouchal další část.
aniž bych asi věděl, co je dál. A v podstatě jsem ty písničky poznával až zpětně, až z toho alba, kdy jsem to slyšel kompletně zmixovaný, zmasterovaný, slyšel jsem to se zpěvama, se sborama. Potom jakoby to slyšet celý tak, jak to má, tak, jak to mělo znít, tak, jak to bylo zamýšlený. To bylo super, na to jsem se vždycky těšil. Jak hodnotíš album Ocean of Colors s odstupem 1 roku od jeho vydání? No tak od začátku si myslím, že to album se povedlo, že to album je super a minimálně, aspoň z toho, co já znám, tak jako na české scéně si myslím, že není nic podobného. To album je strašně různorodý, zvuk je skvělej, jsou tam jak technický pasáže, tak melodický a to album jako má úplně jakoby všechno, jsou tam měkčí části, tvrdší části, jako fakt a samozřejmě, že ho do teďka si pustím si ho rád. Zajímavý. A Tomíku, ještě nám řekni, jaký je tvůj plán na rok 2023? Plány na letošek, no, Oxhole není jediná kapela, ve který jsem aktivní, ještě hraju v Soulkeeper, což je česká, ale metalová kapela. Mm-hmm. A tím, že loňský rok byl pro mě spíš ve znamení Oxhole, vydali jsme album, koncertovali jsme, takže letošek zase bude spíš ve znamení Soulkeeperu, kdy s klukama něco chystáme. Takže... To je zajímavý. Tak jo, díky tak a měj se. Mějte se. Ahoj. Ahoj. Jako 5. skladbu jsme měli hotovou Forever Terrified. Tady se mi líbí ten mix, hlavně ty bicí. Přijde mi, že tam je trošku jiný efekt na ty bicí, který hezky koresponduje s takovou temnější náladou toho songu. Přičemž ostatní skladby v tom albu jsou takový často až veselý. A Forever Terrified je takový místama Až trošičku jako smutný. až skoro smutný nebo depresivní. No, jako depresivně určitě nějaký ty části zní teda. Tady ten song mě asi bavil nahrávat nejvíc, no. Po tom klavíru, tak tam ty riffy, to se mi hodně líbí. Mhm. A co potom, takový? Jak se potom jakoby trošku variujou, jako trošku, že jsou tam jiný rytmy, ale vlastně podobný riff, ale jiný rytmus. A solíčka samozřejmě pěkný. Pěkný, no, pěkný ne, solíčka. pěkně napsaný, myslím. A pěkně zahraný. A co takový ty zvukové plochy na konci, to jsi vymyslel sám, ne? Jo, to protože... Víš, co myslím? Jo, Jindra Ono to tam není moc slyšet. Jindra mi poslal totiž Guitar Pro soubor jako s notama a tam jako to vypadalo, jako kdyby rozlil kafe do klávesnice. No, byl to čaj. No, dobře. Tak chvilku jsem si myslel, že se to naučím přesně podle toho, ale pak jsem si řekl, že na to seru a naučil jsem, no prostě jsem si vymyslel něco svýho, no. Máš tam čas, kde to je? Ne, nemáš, no. Tak si to ani nemůžete No, pustit, ale je to ke konci skladby. Poslechněte si to celý a tam to bude někde. Bude to podle mě až po posledním refrénu. Jo, je to vlastně tam dvakrát, jednou je to krátký na konci a jednou je to delší před tím posledním refrénem. Ne? Takže před posledním refrénem a po posledním refrénu tam jsou takový zajímavý kytarový kravinky. Nikoho nebude zajímat. Pokud vás to nezajímá, napište nám to do komentářů. No. Vždycky si rádi přečteme. A my to pak jako zhodnotíme a pak to příště už nebudeme říkat tady to. Pokud vás tohle video hodně nebaví, dejte palec dolů, napište nám to do komentářů. Mimochodem, víš, jaký byl pracovní název skladby Forever Terrified, Tomáši? Jo, já to vím. Je to I Can't Complete, myslím. Complete bylo jako, že to je hotový. Ale mně to přišlo, ale že jinak... to jako nemůžeš dokončit. Jako. I can't complete. Aha, zajímavý. Víš, to mě nenapadlo. I can't bylo... Já si to pamatuju, protože já jsem si... Sorry.
Tak jsme to přestali, než nám tady to má. Omlouváme se za topení. technické potíže, kopli jsme si tady do topení. Ale už tu Mimochodem, máme skoro 15 stupňů Celsia. no, na začátku rozhovoru bylo 11. Teplota už je tady celých 15 stupňů Celsia. Bychom mohli udělat další soutěž. Tipujte, jaká bude teplota na konci rozhovoru, když budeme dál topit. Jo? Můžu si tipnout i my. Teď už je tady 15,1. Můžeme si tipnout my? Jo. Mimo Třeba, soutěž? jo. Ne, soutěžně. 18 Tak já tipuju... Jo, tak nemůžu tipnout taky 18, že jo? Dobře. Tak, 18,1 třeba. tak já... Dobře, tak já tipuju 19. Já typuji 20. Blázen. Mně už je teplo. Jsi nejblíž k tomu Jenomže vy tady topení. jste ne každý den, ale jste tady často, já vůbec nevím, jak to funguje, tady ta teplota, jakože většinou teda, když se topí, tak to stoupá, to vím, ale nevím, jak moc rychle tady v tom studiu, no uvidíme. Mluvili jsme o tom, že skladba Forever Terrified měla pracovní název I Can't, což je podle mě docela trefný. Vzhledem k tomu, že to bylo trošku obtížný to nahrát. Ale to je tak asi všechno, co k A tomu. taky zahrát naživo. Taky to zahrát naživo. To bylo dokonce tak obtížný, že jsme to vlastně jako jedinou skladbu z toho alba zatím naživo nehráli. Takže možná někdy ze skladby I Can't se stane I Can a zahrajeme ji i na nějakém koncertě. A nebude to Weekend. Terrified Forever. A když ji budeme hrát celou, tak bude I Can Complete. I have left my brain behind. Do I have chance to find it again? Full House mimochodem je nejstarší song z toho alba. Se starou sestavou jsme ho hráli už od roku 2008. A krátce po tomhle songu přibyli Broken Wings a DEM. A celkově je to třetí nejstarší song Oxhole. Vlastně starší už jsou jenom Shark a Saturn, který se do toho alba už nedostali. Na progressive rockový album je to až takový moc přímočarý Vlastně mi to power metal. trošku přijde jako takový power metal punk rock. To jo, naše punkové kořeny se tam určitě trošku podepsaly v tomhle songu. Ale nakonec jsem se rozhodl, že to teda nahrajem, že ho nahrajem i pro tohle album, protože vlastně to téma toho alba Ocean of Colors byla ta barevnost, diverzita a z tohohle úhlu pohledu se tam vlastně ta skladba hodí. Tam je jenom taková zajímavost, že často si kytaristi přelaďují kytary, ale většinou se přelaďuje ta spodní struna, třeba o tón dolů, ale zrovna tady u toho songu jsem přeladil druhou nejvyšší strunu o půl tónu výš, protože tam je takový solo, který by se bez toho hralo jako mnohem obtížněji. Takže z H do C. Takže z H do C a vlastně tam je to takovej běh, kdy prostě se tam, kdyby to nebylo naladěný na C, tak bych nemohl hrát přes prázdnou strunu. A nebo by to znělo hodně falešně. No, spíš by to neznělo nijak. No Znělo by to ještě o to víc punkově a ještě o to víc progresivně. Ale vlastně tím, že tady ta struna se pak většinou používá i ve zbytku songu. Je to taková jakoby struna, na kterou jsou kytaristi většinou zvyklí, že je naladěná tak, jak má být. Mhm. Takže jsem se pak musel přeučit celý ten song vlastně s jinýma prstokladema, protože Aha, vlastně jasně. v těch vejškách to bylo trošku jiný. Kvůli tomuhle songu jsem si pořizoval dvojpedál, protože tehdy tam bylo jenom to jedno místo vlastně po tom refrénu prvním, kde se hraje dvojšlapka. Myslím, že No, před refrénem. před refrénem. To byly hodně velký brambory. A vlastně Těžký brambory. no a vlastně cvičil jsem ten song celých těch nějakých 12 let. Ještě to není úplně vypilovaný. Ještě to nejvo. Ještě to není ono. A už jsou to brambůrky. Jsou to takový salátovky, no, už to nejsou ty velký prostě zemědělský brambory, už jsou to takový salátový brambory.
No, bramburky jsme tady měli mít, jo. Ty vole, no. A jako poslední song Nadrobili na to tričko. jsme poslali do studia Talking Ocean, kde asi dvojšlapka není, pokud se nepletu, nebo je. Je tam určitě v jednom místě. Jirka i do Talking Ocean propašoval dvojšlapku, můžete si pozorně poslechnout Talking Ocean a hledat, kde tam. A dokonce i Oktobany. A Oktobany, tak to je jasný. To je jasný. To je základ. Nebo já myslím, že je jedna skladba, kde nejsou Oktobany. A Je. No. Je? Je. A mám Ale hádat? ne- Zkuste uhodnout, která to je. ale není na tomhle albu. Je na tomhle albu a je jedna jediná. Kde nejsou žádný Full House. Oktobany. Já nevím, já si to nepamatuju. Jo, aha, dobře, tak jo, tak jdeme dál. No, Talking Ocean je tam vlastně další host, Tomáš Roučka, který mu v kapele říkáme Tom, pro odlišení od Tomáše a Tomíka. Tom, potom co nahrál tohleto solo na Talking Ocean, s námi i zkoušel, i ostatní skladby, a odehrál s náma všechny loňský koncerty. I jemu jsme položili pár otázek. Čau Tome, na albu Ocean of Colors si nahrál kytarové solo ke skladbě Talking Ocean. Jak se ti nahrávalo? Tak když mě Jindra oslovil, jestli bych nenahrál solo ke skladbě Talking Ocean, tak jsem od něj dostal MIDI, demo, když jsem si skladbu poslech a podle už nějaký melodický předlohy, kterou tam Jindra měl, tak jsem si solo postavil. Potom jsem se pustil do nahrávání a zkusil jsem pár verzí a ta, která se mi zdála nejlepší, tak tu jsem Jindrovi poslal jako finálku. V roce 2020... No, máš tam nějakou další Dobrý. otázku pro Toma? V roce 2022 si začal koncertovat s Oxhole, takže si se musel naučit i ostatní skladby. Jak to šlo? Dělala ti nějaká skladba obzvlášť problémy, nebo to šlo jako po másle? Naučit se skladby Oxhole pro koncerty samozřejmě zabralo nějaký čas, protože ty skladby nejsou úplně jednoduchý. Nejde ani tak o techniku, ale spíš o paměť. Takže třeba skladby například jako Refused, tak ty jsou trošku složitější. S tím jsem měl taky problém, no, to si pamatuju právě. Ale myslím si, že to šlo poměrně dobře a potom po pár zkouškách jsme byli schopni vlastně vystoupit živě. Co říkáš na album Ocean of Colors s odstupem 1 roku od jeho vydání? Máš nějakou oblíbenou skladbu? Tak album Ocean of Colors je naprosto úžasný album. Myslím si, že v našich vodách je to v podstatě ojedinělý. A kdybych měl vypíchnout jednu skladbu, která se mi asi líbí nejvíc, tak je to hrozně těžký, protože ty skladby jsou každá jiná a každá prostě je opravdu povedená. Ale kdybych měl asi jednu vypíchnout, tak možná Forever Terrified. To je prostě progresivní věc, která prostě mně se líbí a má dost silný refrén. Tam si myslím, že Jindra opravdu udělal dost dobrý kus práce. Jaký je tvůj plán na rok 2023? Tak v roce 2023 se budeme se Soulkeeper věnovat singlu, který bychom chtěli vydat. Možná se pustíme i do práce na dalším albu. Čekají nás letos nějaký koncerty, takže já doufám, že to bude fajn a vlastně se Soulkeeper hrajeme v podstatě skoro se všema klukama, který jsou v Oxhole, takže já věřím, že to bude fajn. Dík za tvůj příspěvek, měj se fajn. Ahoj. Ahoj. Díky, čau. Tak to byl Tom Roučka. A jaký je váš plán na rok 2023, Jirko? Ty jsi z logistických důvodů na podzim opustil Soulkeeper? Jo, je to tak. Z Prahy jsem se přestěhoval zpátky do svý domoviny, do Sokolova. A hodlám tady příštím roce začít stavět dům a s nimi třeba Lega má hodně, no.
s ním i bych chtěl studio, kde třeba nahrajeme druhý album Oxhole, no. Postavit studio? Tak když už budeš stavět barák, tak proč nepostavit k tomu i studio, že jo? Jo, protože když už budu stavět barák, tak už tam potřebuju mít rovnou i Spíš je zkušebnu. to takhle, když už bude stavět to studio, tak si k tomu rovnou přistaví nějaký ten barák, Aby měl Ať kde to nemám spát. daleko. No. aby nemusel spát ve studiu. No vlastně z podobných důvodů, ale nejenom kvůli tobě, ale to se týká i ostatních členů, prostě celkově z logistických důvodů a není v plánu ani koncertní aktivita Oxhole momentálně, nebo aspoň na tenhle rok 2023. Tak kromě stavby domu, k čemu se chceš věnovat? Třeba loni si hrál pár koncertů s kapelou Dependence. Jo, s Dependence jsem Scháníš hrál, nějakou s kapelu Dependence další? jsem hrál 5 koncertů, protože jejich bubeník se zranil a protože se s nimi znám dobře, tak oni mě poprosili, jestli bych ty koncerty nezaskočil. Jeden den mi poslali tracky, druhý den jsem šel k ním na zkoušku, tam jsme to tak nějak dali dohromady a třetí den už jsme hráli koncert. Takže v té rychlosti mě to hodně bavilo, nicméně jejich bubeník už je zdravej, takže z Dependence dál žádný aktivity neplánuju. Plány nemám, nechávám si je otevřený a když bude čas, tak rád bych se učil na bicí nový věci, třeba udělal nějaký covery. Tomáši, co ty? Z End of Scream jste vydali nedávno to 3. album, jo, v pořadí už. Tak asi budete hodně koncertovat. No, jako nějaký koncerty v plánu máme, teďka se to právě rodí, jako jak se to bude ubírat, uvidíme, no. Taky jako máme pár koncertů domluvených, ale jako jinak zatím žádný velký turné nebo něco to jako zatím domluvený nemáme. Času taky není za stolik. Tobě se taky rozrostla rodina. Ale to právě nebylo v roce 2022, ale ještě v roce 2021, víš? Proto Dobře. jsem to tam neřekl. Ale to dítě pořád máš, ne? Jo, pořád jo. To samozřejmě taky hraje roli. Já myslel, samozřejmě taky hraje na kytaru a na housle, No tak trošku. když už je mu rok. Kvůli tomu taky si úplně nedělám plány do budoucna a nechávám se překvapit. Minimálně na tu blízkou budoucnost teda. I na tu dalekou se vlastně nechávám překvapit. Tak to je od nás všechno. Takže děkujeme vám za přízeň v uplynulých 3 letech. Doufáme, že se vám bude dařit a budeme rádi, když si na nás vzpomenete a poslechnete si naše album, nebo jestli ho ještě nemáte, takže si ho můžete u nás objednat. A nebo tohle tričko. A nezapomeňte soutěžit, jo? Tak čau. A nezapomeňte, že soutěž, co jsme vyhlásili my tady soukromně, tak jsem vyhrál já, jo. Tak to jsem přestřelil trošku. Tak počkej. Co? Tady 16,1. Což je blíž k 18 než k 19 a 20, takže Ano, vyhrávám. takže vítězíš. A nevím, co vyhrávám, asi že... Vyhráváš hrneček Oxhole. Děkuju. Tak čau. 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 Your destiny, so put your spine